Takže čau lidi, tady máte video, kde jsem si koupil True Silver Piper. Tady vidíte, že už mám True Silver Baby. Tady ukazuju, tady flexem se svým skinem. Tak, koupil jsem si Charlie, ano, za 2 klíče. Až budu mít druhý skinky, koupím si hnedka Obeka a Kasa Piper jako Brawl Pass skin a tady už vidíte, že už jdu na to. Tady už se mi točí moje True Silver Piper a tady už mám, hnedka mám Equip Now samozřejmě a v příštím videu bychom si za ní mohli zahrát, protože jako já myslím, že by to bylo super. Teďka budu mít nejméně coinů z mých friendů, ano, to jsem se snažil říct, ale moc to nejde vidět, takže to tady ještě se pokusím nějak doupravit. Takže všichni moji friendi prostě budou mít mnohem víc coinů než já mám 191 coinů. To tam asi úplně nejde vidět, teď nevím. No, to by bylo možná všechno. A no, takže Charlie a hnedka za něj budu hrát za Charlie a pušnu na 250 pohárků. A Piper ta bude na Prestige 2. Takže čau.